Když jsme přijížděli domů, maminka nás už celá neklidná vyhlížela z kuchyňského okna. Lase a Bose a já jsme dostali horkou hovězí polévku s noky. Snědla jsem jí 3 talíře. Ještě nikdy mi nic tak nechutnalo. Pak jsem si šla hned lehnout. Bylo to tak příjemné. Maminka říkala, že měla tušení, že jsme někde na cestě a proto tatínek vyjel se sněhovým pluhem. Bylo to velké štěstí, že maminka měla to tušení. Jinak bychom byli museli sedět u ševce celou noc. My si doma s dětmi čteme, tak si čtěte taky.